Já myslím, že dost brzy. Já jsem začal psát asi v 15 letech, tak mi kusté romány strašně šlo. Takové dětinské, ale nicméně jsem popsal strašnou spoustu papíru a když mě bylo okolo 16. První článeček mě otiskli už, co mě bylo 14 let a pak asi v 17 nebo 18 jsem se nějaké články v dětských časopisů a pak když mě bylo něco přes 20 let, jsem se pro dospělé, abych tak řekl. A to už jste teda psal s tím, že se s tím chcete živit, tím psaním, nebo? No jo, no tak já jsem vlastně se ničím jiným nikdy neživil. Já jsem s výjimkou, když jsem byl ve spisovateli, tam jsem dělal teda lektora, což je zase práce s literaturou, ale jinak jsem vlastně byl buď v redakcích jako novinář, a pak už, když to byl zakázaný od roku 69, no tak jsem se živil pouze literaturu, která vycházela na hraničí, tak jsem tady publikovat nesměl, ale my jsme z toho mohli být živit. A my jsme teda zjistili, že vy jste odjel do Ameriky. Tak jak to tam probíhalo a jak je nazvané? No tak já jsem byl, mě tam hráli hru v roce 68 na podzim a když po té premiéře mě nabídli, že se nechci jít učit, já jsem to přijal tu nabídku a odjel jsem tam v srpnu 69, den předtím, než uzavřeli tady hranice, to už bylo po okupaci sovětské teda. A vy jste se teda potom vrátil z té Ameriky v 70. letech a byl jste teda potom zakázaný. Já jsem byl zakázaný ještě, než jsem se vrátil vlastně, ale takže jsem viděl, že se vracím s tím, že tady nebudu moc publikovat, ale zase jsem si říkal, že jako spisovatelček v zahraničí se velmi těžko, člověk žijí spisovatelství, no vůbec těžko se píše, protože člověk vlastně ten nový jazyk, když mluví třeba dobře anglicky, tak v něm těžko by se mu psal. Zakázali vás teda kvůli tomu, že jste psal proti režimu? Mě zakázali, v roce 67 pro mou řeč na sjezdu spisovatelů. No. Jste se teda nechávali inspirovat v těch vašich knihách? V knihách? Nebo i v těch hrách dramatických? To je těžko říct, co člověk inspiruje. Někdy jsou to osobní zážitky a někdy je to člověk dostane nápad. Máte třeba některé povídky na základě snu nebo vyprávění někoho a někdy si je prostě vymýšlíte. Já mám třeba v knižku Moje první lásky, kde některé povídky jsou skutečně mých vlastních zkušenosti a některé jsou tak vymyšlené, že není vůbec nic spolu skutečnosti a jsme to psali jako v první osobě, jako že jsem tím hrdinou já. Čili to v literatuře zaprvé vždycky něco musíte vymyslet, to se můžete zapsat až na výjimky. Někdy napíšete odstavec tak, jak se ho slyšíte a pamatujete, ale říkám, to je odstavec a jinak. Vždycky je to zkrátka z toho, co ze života, i když to říkám, je na základě něčeho reálného. No a v literatuře většinou ten výmysl asi bude tvořit většinou toho literárního díla. Jak jste si vydělával na živobytí, když jste byl zakázaný autorem? No já jsem to říkal, mě vycházeli už tehdy, hrali mě hry v zahraničí a vycházeli knížky věci v zahraničí a ty honoráře napředně se snažili zabavit tady, ale pak jsme našli cesty takové, že prostě mě ty peníze se přivezl vždycky někdo. Jsme tak vyměnili za koruny a mohli jsme s toho být živí. Jako tady jsem, sice jsem dělal nějaké práce, ale krátkodobě jsem dělal sanitáře a zeměřiče a tak, ale a posílkáře, ale dohromady to nebyl ani rok a těch 19 let jsem skutečně žil z těch honorářů. Taky jsem si něco ušetřil, jsem přednášel v té Americe, až ten platon je tak obrovský, univerzitního profesora, že tady z jednoměsíčního platu může držet rok. Takže vlastně nejčastěji v těch dobách jste se asi setkával s těma lidma, kteří vám vydávali ty knížky teda za hranice, jak to fungovalo? To jsem se těžko s něma setkal, protože se většinou nepustili, jsme se museli najít nějakého kuriéra, který mě to přivez. To se stýkalo hlavně s přáteli, kteří byli taky zakázaní. Jsme takový kroužek a vydávali jsme
rukopisně, teda strojopisně vydání knížek, to můžu pak ukázat tady na kameru. To vypadá jako, že to je normální knížka, a když to otevře, to vidíte, že to je psaný na stroji. Takže vždycky to bylo podepsané. A takhle to prostě je prostě psaný na stroji, že? Normální strojopis. Mě tady mám fotografii, když mě bylo 7 let, tak to jsem než jsem šel do toho Terezína právě. Bych se vás ještě zeptal, jestli jste někdy uvažoval o emigraci. Nepříliš. Mohl jsem, když jsem byl venku v té Americe, tak mě všichni varovali, abych se nevracel, že to je sebevražda. No, a dokonce říkali mě, že půjdu na Sibiř a tak. No a já jsem měl pocit, že na Sibiř nepůjdu, což jsem měl pravdu, že mě ani nezavřou, což jsem měl taky pravdu. A myslel jsem si, že budu moc třeba dělat nějaký korektora nebo něco takového v redakci, nebo redaktora, to jsem se zase mýl, to jsem nesměl. Ale jako tím pádem, že jsem nesměl dělat žádnou kvalifikovanější práci, tak jsem měl dost času na psaní a takže jsem napsal většinu knížek. Určitě jste byl někdy vyslýchán, proč a jak to probíhalo? Tak vyslýchán jsem byl dostkrát a probíhalo to tak, že člověk dostal předvolání, většinou dostal člověk předvolání, aby se dostavil k výslechu na základě paragrafu. Tady byl takový prostě paragraf. OSMB se jmenoval, dával právo v podstatě každého vyslechnout, jakož to připátrání po neznámý pachateli neznámého činu, abych tak řekl. No a ptali se na nejrůznější věci. Většinou se to týkalo třeba toho samizdatu, teda těch stropisných knížek, nebo s kým jsem se setkal, anebo jsme nosili petici, aby pustili na Vánoce politické vězně, no tak na mě tam řvali a kdo to ještě podepsal, a teď já jsem říkal, se nepamatuju, aspoň jedno jméno, já jsem říkal, se nepamatuju. Říkali mě kamarádi po listopadové revoluci, že měli připravený už proces proti mně i mé ženě, ale neuskutečně se. Právě se nacházíme u bývalého bydliště Ivana Klímy, kde celých 37 let pobýval. To místo pro natočení ankety jsme si vybrali náměstí republiky. A teď se vydáme do nákupního centra Palladium. Tak jsme se vás chtěli zeptat, jestli znáte Ivana Klímu. Znám ho jako spisovatele a znám ho dokonce osobně. Jako spisovatele ho mám ráda, napsal třeba Štěstí, jak jmenoval. Teď píše, nebo skoro v těchto dnech vydá zvláštní román, který je v 50. a takzvané vině. To znamená, jestli máte vlastně zároveň takovou a omyl, když třeba má sympatizovat s Lenicí a jsem dobrá k rozumu. Znám ho osobně, protože on je nejenom člen českého venkovu, ale dokonce ve výboru. Já jsem taky člověk. Ano, super. Děkuji. Dobrý den, jsem se vás chtěl zeptat, jestli znáte Ivana Klímu. Ano. Ano, a vy? Ano, samozřejmě. Super, tak jo, děkuji. Dobrý den, jsem se vás chtěl zeptat, jestli znáte Ivana Klímu. Ne. Ne. Jo, zprosím. Ano, ano. A víte o něm něco? Skupina Milána Vacka, jejich členové jsou Žaneta Holková, Jakub Javůrek, Miroslav Vlach, Jana Mazurová, Honza Mizner, Milan Vacek a já. Já jsem udělal na šoury! Byl v Čechách kurně. V roce 2002 mu byla udělena cena France Kafky za knihu Velký věk, chce mít též velké mordy. V životě... Alkohol téměř nepije, ale občas neodmítne skleničku červeného vína. To dítě tam. Nerad. Ty si začáš teď, Jando! Jo. Tak máte debilní kameru.